Taneční soutěž Stardance aneb Když hvězdy tančí každoročně sledují tisíce diváků. Není proto divu, že taneční kurzy pak praskají ve švech. I v Chodově se našlo mnoho nadšenců, kteří se chtěli ve svém tanečním umění zdokonalit a navštěvovali taneční pod vedením Jana Ondera a Lucie Hunčárové. Jarní ples v rytmu tance byl tedy i takovou prodlouženou těchto tanečních kurzů. Role moderátorů se ujala právě taneční dvojice Jan Onder a Lucie Hunčárová. Dalšími hosty byla rock'n'rollová taneční formace Darlings a zpěvák Radek Banga. Předsálí byl připraven fotokoutek, kde památka na tento veselý páteční večer a první ročník jarního plesu byla hotova do několika vteřin. Jí moc nespívá. Ještě moc nespívá, ale já myslím, že ji máme. Tak, je tam, máte na tom co. Tak dobře, tak já si takhle prostě stoupnu do prostřed a budu se na vás tedy dívat. Velmi mě to zajímá. Já sám jsem s Terezou Bůvkou se pokoušel tančit na Gypsy Tango a přiznám se, moc nám to teda nešlo. No jo, my jsme profici, my to zvládneme. No právě, no. No právě. Krásná. No ale jak se z toho, jako jak sebejistě se toho ujali?